Kudy? Šikovnej Tobí, krásně plaveš. Mám se uhnout? Ty jsi šikovnej. Já tam nechci. Tam bude asi bláto, tam už bych nechodil. Jestli pak i zaumíš plavat. A tam když tak pro ní skočím. Šikovná Izabelka. Ale to bych se fakt zlepšil, víš? No nevypije. Koudy, pomalu. Tobík! Jdeme! To je hajzlík, tak šikovnej. Koudy, pomalu. Je to nějak nakoplo, no ty vypadáš.